Máme tady borce, kámo. Jo. Kam jdem? Ty chceš baráky nebo jdem ty? Vidím, dozadu, jedna, dva, dozadu. Tři, čtyři, vidím to. Ty vole, tohle mu seberu. Jo, co to bylo? Vydrž, za tebou běží týpek, jo? Tak bacha. Už běžím. Už v pohodě, ty vole? Ne. Jakož dolů jdeš tak, jestli můžeš. Dobrý, v pohodě, mám tady týpka. Je. Dobrý. Dobrý, jo. Koukám na to. Slušný. No. Dík. Počkej, nedávej si bandáže. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. No. Dík. Ještě tam je taky challenge, že máš zabít lidi. Mám tady týpka! Au! Jdu. Jde. Hezky. Tak kde má teammate ale? Nevím. Zaslech nějaký kroky. Nad náma. Přímo nade mnou. To piče. Střelím mu. Ne, ty vole. U mě. Postal. Nevidím ho. Dead. Hezký gestal, bude pěkně. Má medkit tady, když tak, kdyby chtěl. Se dám štít. Oh, shit, to jsem nechtěl. Borec, u mě, hezko. Za tímhle barákem přímo. Knocked. Nevím, kde má teammate. Pravo někde, slyším střelbu Gestalgore. No. Vidím ho. Ty vole. Je vpravo u stromu, staví. Vole, to nevidím. Je, staví, SVčko 240. A jo, už vidím, jo, sorry. Je dole. Nevidím ho už. Je nahoře. Má odstřelovačku. Ty koko, ten dostal, skoro. Já si tam na něj. Tak jsi všechny, pičky. Jdem ho pušnout. Dostal. Hezky. Pušu. Pušuj. Nevím kde. No to nepodělám, kámo. Tak počkej, ty vole. Ale já ti nepomůžu, jo? Mám ho u sebe. Dead. Že ty. Tak jdem do kruhu. A borci, Enko. Jeden vidí mě. Vidím to. Hele, kámo. Padl, hodit, já vím, no. Ale jsou tam dva. Vím, pušu zleva. Tak to obejdem trochu. Hlídej si záda. No to seru tady, no právě, mám z toho strach. Ale. Pušuj. Kámo, ten je narubanej jak svině, oba dva jsou. Nemají štít ani jeden. Noklej. Dead. Oba dva? Jo. Hezky. Kámo, ty bude takový potejto, já jsem nemohl nic trefit. Ale už se za náma budou stahovat ty borci.
No, jestli jsou naživu ještě. Asi jo, no. No nějaký budou asi naživu. Mají štíty nějaký, nevím, co? Nemají. Mají RPGčko, jeden z nich, jestli chceš. Jo, tak to beru, místo pistole. Gestalkore. Ježiš, zase jsem to zpět. Týpky, mám. Týpky máme na N-ku, musíme jít. Týp, na 15. Mám tam postat raketu. Je tam týpek. Letí sem. To letí, a jo, vidím. Dead. To bylo dobrý, tyma. Hele, ty vole. To byl on. Help, help. Ten, to byl snipe. Běží, běží, no, no. Já ho vidím. Ale můžeš, no, pušuju oba. No. Přesně. No. Ale někdo střílí po nich, kámo. Jo, vydrž. Můžeš sem... No, k tobě, no. Jo, jdu. Teďka nečumí. Ten jeden staví velkou věž. Jump pad. Bude sem skákat. Skáče? Jo, skáče. Jde k tobě. Lesko. Zada, zada. Ty vole, vidím to. Dělej věž. Stop! No, trefil někdo jiný, že jo? No, jasně. To jsem viděl, to jsem viděl. S náma nikdo. Je za blbost. Nevidím nikdo. Sám. Aha, nazdar. Ježiš. Tady je truhla, jo. Pytle. Gestal Gorena, tady máš ten. Počkej. Venku jsem ti dropnul štít. Já mám. Jo? Půlko. Zase se tady chechtá ten šulík. Jo no. Kde? Nevím čo. Vending machine tady je. A ještě velký štít, ty krávo. Aha. Štítový kráv. No to se vsaď. Je, jsem našel buš. Haha. Si dám, proč ne? Budu tady pobíhat jak buš. Nenápadný. Ty vole, kámo. Další štít. V životě neviděl. Nenápadka. Jako velký. Další. Mám dva velký a 10. To se jako mělo zakávat. Ty vole, borci! Či kde? U mě. U tebe přímo, u tebe, na tobě? Mhm. Jo, vidím to. Je dole, vevnitř je. Já vím, no. Tří. Hoši. To byli nějaký chudáci, kámo, ty tady byli kempnutý celou dobu. Kámo, já jsem si tam vyskočil a říkám, ty, to je divný. Tady někdo běhá, jsem se, jestli to byl ty, jako. Ty vole, co to je za trik? Jsou jsou to, ne? Tak. Kámo, já jsem teď taky nemohl plátit. Měl, jako mi to ukazovalo, že mám zbraň. Skáčou sem borci. Mají ten. Co? Vidíš je? Tady se tam schováme pěkně. Ty vole. To letí na nás? Ne, tam se rubou borci. Okay.
přímo před náma S-150. Dělej, nabíjej. Jo, vidím ho. Si stoupne za chvíli ten borec, zastaví se na té střeše, že jo? Vole. Jo, ale on ho jde healovat. Dead. Oba. Myslím. Já jsem ti tou střelou prostřelil tu zeď, ne? Dík. Hezky. Chudáci. A oni se s někým fightili? Jo, hezky. Oni tam měli fight asi 4. Až vcípli všichni. Mhm. Hele, na farmy se tam. Já čumím si. Jak seš na tom sňaští tam? Hele, já ti tady dropnu. 3. Já mám 5 štítů. No tak, já ti dropnu 3. Máš fakt tolik. No já jich měl 10. Já jsem v životě neviděl, kámo, tolik štítů. Tady jsme docela vtipně schovaný, jako. Jo, no. Musí vejít pryč, sákra. Tady by to bylo dobrý, kdyby se to pohlo. Ale no, Pleasant Park, jdem se podívat nahoru. Tak co, chceš jít? Jdeme? Jít doprava, hele. Jo, půjdem doprava spíš. Tam ty borci, tam je prostě open field. Knock! To jsou dva. Jsou dva tam. Tak to využijem ten čas, že můžeme jít, no. Jdem, no. Takže máme tu dvoj... To je dvojice a někde máme ještě jednotlivce. Okej. Okay. Skákal jsem dolů. Mám nějakýho baráku. Kopce jsem viděl, že byly čistý, jo. Naposledy, co jsem koukal, ale někde v tom městě prostě, já si myslím, že bude na Včku ten týpek. Nevyšel bílý barák, tady ten. Mně přijde cajk. Nerpíče, co to je tohle? Nešlo. Ale. Borci stavej na SVčku, s těma se přestřela nebudu. Ne, no. Jdeme si na pozor, no. Nevidím člověče nikoho. Borci tam skáčou. Tam vymýšlejte. Gestalgore. Už. Mhm, ale tady ten barák v tom je furt. Myslím, jo, bude. Můžeme na ní nastavit jenom. Trošku. Prdele, říká tohle na to. Kámo, tady ty schody tady byly. Ne, tady rampa, nevím, přijde. Já nevím. Aha, jsem se nedíval, možná jo. To je ale z toho, to je, vidím je. Střílí ti tam raketu. OK. Ať jsem si tam dal novou. Tak kde ten jednotlivec? Ty vole, co dělá? Mě nebaví. Bude mi muset to zastavit v tom puši. Nevím, ten čeká, ty vole, až se domlátíme. Gestalgore, vidím ho, je na 240 v tom baráku. Přímo na kraji. Takovej dvoupatrovej, bledě modrý top. Jo, vidím to, probíjí se ven. Dead. Vole. Sorry. Tak. Jak seš na tom s matrošem, já moc dobře ne. Taky ne, on tak stopadek od každého. A munice? Mám dost munice. Hele, pušuje je to. Gestalgore! Hele. Vidím to. Se nedohodli, borci. Tak, izolovat. Noklej, jeden noklej, vlevo noklej. Sorry, já si tady stavím. Ale on má ten, on má... Mhm. Kulomet, ten druhý.
Vlevo je Noclay, jo? Je sám. Ten levý je Noclay? Okay. Ano. Tak. Může ty. Tak asi musíme dolů, kámo. No, do, víš, jako dopředějíc a udělat si něco tam vepředu. Nepíkne to, kámo. Jdem. Jdu. Au. Sleduješ ho? Nevím, kde je. Já stavím do... Před tebou! Ne, to seš ty. Co ne? Jo, vidím ho. Ne. Ty vole, musím přijít. Já nemám vole. Taky. Pušu. Ty vole. OK. Je narovaný. Nechcípej. Kámo, ten je tak dead, zab ho. Má 5 HPček. Jsem Noclay.